Bu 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 bu. O. Já se vás chtěl vystrašit, ale jako jsem se sám. Nazdar, zdarek, lidi, zdraví vás, tady vás vítám u nového videa z Robloxu. Ty krásno, Black Eminem. Dneska jsem ready. Ok, jsem ready, na co čekám? Jo, já čekám asi, než mě to napojí. Dneska tady zahrajeme nějakou zombie, lekací, hustou hru v Robloxu, ale koukejte na to, vypadá to mega hustě. Asi na nás prostě budou chodit wavky zombíků a my budeme muset přežít, ale tady to není prostě easy. Jsme teprve v menu a vypadá to mega hustě, kruto přísně, oheň hoří v krbu. To vůbec nebyl žádný rým, ale říkal jsem to prostě. No. Jsem sakra ready, proč jsem furt v lobby? Dejte mě do hry, chci si střílet všechny zombojedy. Oh, starting, 8 sekund, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Silvestr. Oh, jsem tu, co mám za divný ruce, každopádně nemůžu se hýbat, aha. Wave 3. To je nějaký alkohol. Sebral jsem alkohol. Jo, to je molotov. Oh, já mám molotov. What? Lidi, tak to je třeba mega krutý, jej, co tam děláš? Slez dolů. To je nějaký zombík, já to po něm chci hodit. Dám ti molotov, kde jsi? Ej, zombíci. Oni nikde nejsou. Oh, něco slyším. Tady jsou. Koukejte sakra na to. Chytej molotov. Ale zapalil jsem je. Jak se kloužou. Je. Yeah. Oni mají divný... Nechoď po mně. Jo, odlít? Jo, já přebíjím. Kámo, počkej si... Jo. Co mě bručíš? O, vypadá to mega hustě, lidi. Jo, já přebíjím, počkej, to do mě tady bitkuješ, nech mě bejt. Wow. Tak vzmu ještě tohle. Ahoj. Přebijeme si. Oh, level 2. Tady můžeme také na levely, jo. Ty kráso. Kam běží všichni? Koukejte na to, oni se všichni zbíhají někam, tam je piknik někde. Hej, nikdo mě nepřivítal, co mám za klacek. Nikdo mě nepřivítal na party. Kam, co tady děláš? Oh. Oh, to ten je dobře odpálil, viděli jste to? Já dám někomu klackem po hlavě, pojď sem. Vzal mi nějaký životy nebo ne? Pojď sem. Je, to je můj. Jak se kloužou po tom ledu? Oni mají rádi led normálně. Já střelím do nohy. Ej, ej, ej. Kámo. Čau. To je Santa zombie. Jdi pryč. Já přebím, počkáš si, počkej. Ahoj. Do cecku. Nech mě. Počkej, dám ti. Ty kráso, tak tohle to bylo offhouse. On mě škrábl docela. Jo. Ahoj. Boing. Boing. Jo, jsem zabil dva takhle, jo. No nic, já běžím. Jdu pracovat tady radši s dřívím. Mějte se krásně. Jo, ježišmarja. To jsou taky rychlí. Jo, tak voják tady. Co chceš? Jo, tak já se nebudu smát. Pardon, omlouvám se. Jdi pryč, prosím. Boing. Jsem v pohodě. Kdo to tady sakra nechal nastartovaný? A ještě nepracuje, nikdo tam není v tom. Boing. Já přebiji, ne. Prosím. Nice, zabil jsem tetu petuny. Jsem v pohodě, jo. Santa. Ještě 46 sekund? Cože? To ještě tak dlouho? Máš, zaujal si krásnou pózu. Koukejte, kolik jich tamhle sakra je. On nějak na sebe naláká. A potom tam něco hodí, on má nějakou bombu. Mě zajímalo, kde to vzal. Já si taky vezmu nějaký tady. Ahoj. Nech mě být. Já ho budu provokovat. Pojď k tátovi. Jak boxuje? Víte to? On to odpálil úplně. Nevím proč kam... Jo, aha, ty na mě takhle, jo, budeš bručet. Já to budu dělat taky na něj. Jo, přebíj, ne. Oh. Nevím, kolik mám životů. A přežili jsme. Poudička. Jahoda. Myslím si, že si můžeme dát ještě jednu waveku. Wave 4. Oh, počkat. A tady je shop.
Tady je shop. Aha, to je takovej shop. Ale proč tady mám vpravo dole v rohu dolary? To je všechno loknutý. Já si chci něco koupit. Prostě já mám 2000 dolarů. Oh, kde to jsme? Oh. Co to je? Já to nemůžu sebrat? Proč to nemůžu sebrat? Já to chci. To jsou nějaký baterky. Ani kolu, kafe tady nemůžu sebrat, nic. Co je tohle? Oh, to můžu sebrat. Co to je? Oh, nějaký ten plyn. Kde je někdo? No, proběhneme to tady. Podíváme se. To je nějaký kanceláře tady. Ejo, nemůžu to sebrat. To bych chcete říct, že já jsem teďka pracoval... Ahoj. Počkej, já ti dám tady pistolkou. Musím pěkně nech mě žít, děkuju. Já tady asi ani nemůžu zavřít, co? No, tak já si přebiju asi. Molotov, nice. Oh shit, oni jdou... To není dobrý, lidi. Já si zemřu. Jo, tak ty vypadáš, ty kráso. Kolik vás tady je? Oni mě dobili. Jako ne, že mě dobili energii, ale že mě jako zbyli. Tak to není dobrý, sakra. To vůbec není dobrý. No, zjistil jsem, že tady, když dáme loadout, tak tady si můžeme nakupovat zbraně na blízko, sekundární a primární. Primární nemůžeme, máme to peníze ani level, sekundární můžeme tuhle stu, protože na to máme větší level a máme na to peníze. A na blízko nemůžeme, můžeme, ale tohle to nechci. A já chci pánvičku a na tu nemůžeme, protože na ní nemáme level. Takže já si koupím asi tady tu aspoň lepší pistolku. Máme už jenom 500 dolarů, dáme back a půjdeme spektovat. Tady ten typek s baseballkou, co tady dělá, on jde hrát baseball asi. Tadle holka, ona je furt tady nahoře. A má tam nějaký pasti. Oni tady mají prostě naházený nějaký pastičky, podívejte se na to. Oni mají prostě nějaký ostnatý dráty tady naházený. Já tam půjdu asi s tou holkou příště. To je holka, jmenuje se Boris? To je transvestita. Jo, ona nemá oči, ona nemá obličej. Hodně zajímavý, podíváme se ještě na někoho. Tady je policeman, čau. On furt dělá tu stejnou taktiku, on je na sebe prostě nabejtí. A konec hry. No nic, jdem na to. Vystoupil jsem z auta asi. Oh yeah. Já jsem byl nějaký hlídač zvířat. Oh. Krásně to začíná. Běžím po silnici. Doufám, že mi nikdo nepřepadne. Jo, někdo po mně běží. Aha, to je kámoš. Čus. Já můžu chodit přes stromy, já jsem prostě Magic Man. Pšu. Aha, kmen neprojdu. Jak zajímavé. Oh, jdu za Borisem, teda je to Boris? Čau Boris! Holko kluku, to je holko kluk prostě. Máme lepší pistolku ale. Oh, to co jsem vytáhl, to můžu opravovat tady něco? Mám prostě kladivo. Já to nechci. Jak to změním? Lidi, já nemám zbraně. Co mám dělat teď? Co mám sakra dělat? Já mám kladivo, chápete to? Dobrý. Já potřebuji pistol. Mohl bych tady někde sehnat pistol, prosím? Nemůžu to sebrat? Nemůžu to sebrat. Děkuji převelice, že nemám pistol. To jsem to sakra... Ah! Kamo, já ti nemůžu zbít, protože nemám Já běžím. On mi krká do ksichtu, pomoc. Pomocte mi někdo. On po mě vážně běží. A je to velice nepříjemné. Dýchá mi na záda a já nemám pistol.
On proběhl stromem. Já nevím, kam mám jít, lidi. Kam se mám schovat. Já to neudýchám za chvilku. Běží po mě furt. Zachraňte mě, zabijte. Oh, dobrý. Jo, ale teďka co udělám? Jo, po mě běží další. Chápete to? Tohle z toho má být... Já mám střílet, ale oni po mě běží a já nic neudělám. Tady oni prostě útočí po mně. A... Oni to vypli. Oni vypli tu hru. Oni to vážně vypli. OK. Dobře, dobře. Rekonektovat už se nebudu. Takže pokud si to budete chtít zahrát, minihru máte v popisku. Určitě fanoušci zombie miniher a těchto z těch stříleček. Tohle to je hra pro vás. Určitě můžete dát follow na Instagram a na TikToku, pokud vás to zajímá a budete chtít. Mějte se krásně a u dalšího videa čus čus čus.